Čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa, dneska tady si zahrajeme Forzu, vidíte, dejte like, odběr a zvoneček, aby tady byl další díl pro tuhle série, malou by se dalo říct. No, tady, jak se, co to je, nevím. A pro tohle video byste mohli dát třeba tak 1000 lajků, aby tady byl další díl. Do taxíka, no to je děs. Jsem to naboural. Ale dobře se to vytočí. Ježiš, to je nějaký park v kruhovém objezdu. Ne, to vlastně není kruhový objezd. Je, tak tady jsem nikdy nebyl. Jo, tak to je to. A sorry, ještě zjistí, že tam budou zvuky. Nějaký, trošku malý. A vidíte, tady nemám už zrcátka na obou dvou stranách. Takže dejte like, odběr a zvoneček a pro dnešní video by to bylo všechno. Takže čau, čau.